Můžete používat auto-aim, ale já budu brát radši jenom SMGčka, ty vole. Víte, co bude v piči? My nemůžeme dělat tu misi s toby krádání banky, protože abyste tam najali toho Exla Rose s tou konfederační vlajkou, toho patriota, tak musíte udělat tu výzvu s těmi terči a já to nikdy nedám. Takže vykrádání banky nebude čet. Nějaká skurvená alergie, ty vole. To podle mě, já jsem vyměnil peřinu normálně, která je z vlny. A najednou, ty vole, mě to nějak dojebalo. Vyměnit peřinu. Je někdo alergický na vlnu tady? Já asi jo, totiž. Netrefím nic. Na roztoče možnosti? No na roztoče mám, ale to je v klidu. Jak tam je jenom ten řidič? Kdy se přesně skýluješ do Českých Budějovic? Vám už jebe, ne, čet? Český Budějovice. Jsme doma. S novou lodí, papadiazy. Tu zdaňku. You got big cojones. Tak vtipnej ten Tommy. Jihoamerická spojka. Tam bych nebyl ani v mezonetu, ne asi. V Českých Budějovicích je net 500 za 500 za 800 a je stabilní, hovnu. A máte tam mezonety v Budějkách? Dá se tam koupit nemovitost v Bitcoinu? Koupit nemovitost v Bitcoinu, to by bylo to nejlepší. Tenhle ten rok je divnej. Polský GTA Trilogy zklamalo. Jediný, co nesklamalo tenhle rok, bylo Call of Duty Vanguard. To je nějaký divný, ne? A i tak bys to musel danit, no to je jasné, ale byla by... Bylo by trošku méně práce. Víš jak, protože by si nemusel z burzy dávat peníze na účet a nedojebal by se ti kurz. Protože víš jak, když máš třeba z 200 000 dolarů v Bitcoinu, tak ty vole, jedna koruna, kurz, tak banka si vezme 200, tak přijdeš o 200k. Jsou nějaký český burzy, kde se dá prodat Bitcoin za české koruny, aby se ti neposral kurz, když si to pak dáváš do banky. Tommy, this is Donald Love. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster, like a biblical plague or something, but... Jo, tak tohle to potřebujeme, aby se snížily ceny nemovitostí. Potřebujeme v nějaké dobré čtvrti válku gangů. Schillerová už jde na to. Head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble. Schillerko, je čas na válku gangů. Skinheadi versus Cigoši, aby klesly nemovitosti. Cream, it makes dessert funny.
To je těžká mise. Tady potřebujete dobrou mužku. A dobré auto. Můžeš prodat USD a na CZK převést spotovým obchodem. A to fakt jako nemáme žádné burzy, jo, české, kdyby se to dalo převést, ta cena bitcoinů přímo na české koruny a pak si to vybrat. Oni asi, ani asi nepracují ty české burzy jako s tolika penězi, ne? Musím nechat poradit od nějakého finančního poradce ohledně toho, až budu prodávat kryptu. Protože ohledně toho mám hodně otázek. Třeba mi ale to někdo řekne, chat, když řekněme dáte 100 000 do krypta a vyberete 300 000, tak to je 300 000 minus 100 000 investice, to máte 200 000 zdanění a můžete na těch 200 000, co jste si odepsali, už náklady investici a můžete na to aplikovat paušál, nebo to už nejde? Na těch 200 000. Který máte čistý zisk z toho. Kurva, to je přesně to, o čem mluvím. Kurva! No a je to zas v piči, že? Já nesnáším tuhle misi. Tommy, this is Donald Love. Donald, this is... Please move! Tak buď v březnu dáš reálné výdaje, anebo paušál. Jo, takže jako vypočítáš, co se ti vyplatí více, jestli 60% nebo reálné náklady na ten bitcoin, jo? Ale nemůžeš si odečíst investici a ještě aplikovat paušál. Nakup slony za bitcoin? Však to Rest kupoval nějakou NFT opici teď, ne? No dobře, ale jak to pak daníte? Když máte klasický příjem, na který dáváte paušál, a jak oddělíte tu bitcoin investici? Já potřebuju já tam nepojedu autem, já tam pojedu z dálky a nějakou snipenu. Dobré. Já to dál. Wesley Snipes. Neoddělíš, nemůžeš si vybrat položky, na které chceš paušál, na které chceš reálné výdaje. Ale to je investice, to není výdaj, ne? To je dobrý snap, já si zajdu provést tu ještě. To je to samé. No, červy očividně v tom taky máte zmatek, takže já si radši pohovořím s finančním poradcem. Hey Leo, I got some work for you. The same Leo. Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you. Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that prick? Hold that piece of shit! You killed Leo? You must have big on it. Wanna work for me? Come by my father's cafe in Little Havana. Manu a Manu! Jo! Už je tady.
Ale doděláme prvně... To já mám misi pro Cortéze teď, to je jaká mise? Jo, já vím, jaká to je mise, to je ta ochrana, to je jeho lodi. Ty vole, to bude pěkně na píčes na PS-ku. Napíš Mariánkovi. Ne, asi to je. Mariánek ale říká v instastoryčkách, že není finanční poradce, takže toho se radši ptát nebudu čet. Not a financial advice. Podle mě si udělá Mariánek nějaký rychlo kurz finančního poradce, a kdy nemusí dávat tenhle ten disclaimer u další kryptorady. One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit. I don't have time to run more errands, Cortez. I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out. Go on. I have a buyer for a piece of military... Ne, aha, to je Mrs. Tankem, kurva. Pick it up for me. And once you get it, I want you to call... Tahle ta mise je největší skem ve videoherním průmyslu, protože vy doslova ukradete tank a zabijete vojáky trénované a dostanete za to nějakých 1000 ušmudlaných dolarů jenom. Ten největší videoherní skem. Více si užívám originál. Doufám, že Mariánek radil investovat do Bitcoinu. Já jsem přemýšlel, jak funguje likvidita u skému, který už nikdo nechce koupit a ten tvůrce to chce prodat. Ono tam je výhoda u těch skem coinů, že to můžete vyměnit za Binance coin, který se prodá. Nebo jak funguje u toho ta likvidita, když nejsou zájemci už. To se dá změnit na BNB coin, na Binance coin a pak to prodáte. Ale tohle to je těžká mise na PS-ku, kurva. Ty vole, tak to bude těžké. Máš nějaké NFT? Máme NFTčko na prodej chat. Já vám dám link, jestli by někdo měl zájem o mé NFTčko, okej? Okay? Díky, že se zeptal. Dobrá otázka, chat. Velmi dobrá otázka. Protože ano, mám NFTčko na prodej. Tady máte odkaz. Jestli má někdo zájem. Prodávám své první logo z roku 2009 za 20 Ethereum. Kdo je Ethereum baron, tak můžete koupit. Dobrá otázka, chat. Dobrá otázka, cení. $20 Ethereum. Če, tak já jsem to dával za $20 Ethereum, když Ethereum bylo ještě $2000, chápete? Já to tam mám dlouho už. To bylo ještě $2000 dnes, já nemůžu za to, že je to skoro 5000 už dneska. Ale i tak, kdo má třeba zvíte, jak jestli někdo z vás má 1000 Etheria, tak 20 pro vás je nic a budete mít moje NFTčko, které určitě stoupne na ceně, až budu slavný hollywoodský herec. Takže já bych řekl, že to je dobrá investice.
Víte, co je nejhorší na těch NFTčkách? Ach, ty vole, tuhle tu misi na PlayStationu nikdy nedám. A nechápu, proč tam dali ty hnusný, skrvavený... hnusný, skrvavený PNG obrázek. Ten, kdo by byl tak chytrej, aby si koupil 1000 Ethereum, tak si tohle nekoupí, negle. Tak víš jak, třeba si mě sleduje od dětství a chce mě podpořit, tak to koupí za 20 Ethereum. Víte, co je na tom nejhorší? Že mě to stálo asi 2000 korun, to NFTčko tam postnout. Ono to není vůbec levné na ty burzy ty NFTčka dávat. Aby tam prostě nebyl spam NFTček, tak to stojí asi tak 100 euro. Abyste tam prcli jednu věc, takže já za to utratil 2k, abych to tam vůbec dal, takže doufám, že se to prodá čet. Já to pošlu Petru Márovi, jestli to nechce koupit, tuhle NFTčko. Pořád je to lepší, levnější jak NFT Punks. Nejhorší je, že vy je tady musíte všechny vybít, aby ten cápek z toho tanku odešel. Proč nejde zabít? Proč nešel zabít? Zabij vodiča, kámo, jak asi zabiješ řidiče tanku, jebe ti? Yes, was pleased. I would like to meet you again. Is that a good thing? Fly to see a concert in Idaho or Nebraska or Indiana. Oh, who pays attention to the Midwest anyway? Je mu vidět hlava? To není řidič. To je střelec. To není řidič. Vlez do toho tanku, vám je bečet. Sleduj ten konvoj a počkej, až zastaví a vylezou. OK, to jsem nikdy neudělal, myslím v historii Vice City, to jsem ohrál, ale zkusím to. To může být zajímavá alternativa. To může být zajímavé. Ta 3D mapa je dobrá. Tady se schovám. It's some Wang Chung for you boys. Take your baby by the hand. Ale však když do něj vlezeš, tak ho vyhodíš. Nemůžeš vlézt do toho tanku. Nemůžeš vyhodit řidiče. Nemůžeš ho vyhodit. To prostě nejde. On vystoupí, až zabiješ všechny. Ježíš, vím, ne, čet. On nevyleze. Chat. Ježišmarja, dohrál GTA Vice City 10x. Když zabijete ty vojáky všechny, tak on vyleze z toho tanku a pak tam můžete.
jdou na koblihy. Jdou pro koblihy. Teď? Co? A to jak rychle nakoupil ty koblihy? Však jak rychle to nakoupil? Mám Kruger? Kam mi zmizel ten Kruger? Já jsem myslel, že když nastoupím do policejní auta, že dostanu free vestu. Já to udělám po staru, nebojte. Já to udělám po staru, že zabiju všechny vojáky a on vyleze. Kurva, kam zmizel ten Kruger, ale... To je jen v té policejní dodávce, to je pravda, jenom tam v tom svaťáku dostanete 100 vesty. Zastřel řidiče přes přední stranu. No jak mám zvládnout, když tam je tolik vojáků? To nezvládneš nikdy. To možná zvládneš, až tam je větší klid, ale v tom zmatku to nedáš. Já radši jdu. No, to bude lepší pro všechny asi, čumbinátore. To je lepší pro všechny. Brum, brum, brum. Tak mám Kruger. Nemám? Nemám. Dobré. To ti už jebe, fakt. To ti jebe. Tohle tam mise, kurva. Ze strany konzole, fakt že jo. Musíš sundat toho střelce nahoře na tom tanku? Ne. Ten střelec z toho tanku nepomůže, musí zabít všechny vojáky, aby ten řidič vystoupil. Ještě někdo mě chce poučovat o tom? Jak zastaví prodej? Takhle je tam Flash FM, jo, kromě Michael Jacksona, zle to robíš? Nerobím to zle. Takhle jsem to vždycky udělal na PC na first try, ale tady to moc nejde s kým... Tady to nejde moc s kým PS-kovým ovládáním, chápeš? Perfect.
Kurva, ten auto jim ani není dobrý do piči. Já to dám, nebojte. Doslova je to speedrun strat. Speedrun straty jsou pro slabka. Takhle to dělají opravdoví muži s velkýma kohones. Jsi to skoro měl, jo no. Já jenom zápasím s PS-kovým ovládáním. Zavolám ti Davskara, ano prosím. Tak já už mám jeho program nainstalovaný, nevidíte? A za tuhle misi dostanete $1000, by the way, jo? Nebo nějak něco kolem toho. Absolutní výsměch. Nejde jakákoliv myš připojit na PS5. Každá hra to nepodporuje. Pěkný šlajf, já vím. Čo můžeš mi říct, co ti řidiči dělají? Řidiči kurva dělají někteří tady. Pležom to musí koupit ještě na PS5. Trvá. Co? Yes, was pleased and would like to meet you again. Is that a good... Co jsem ti poslal zvíně, aby si viděl, že naozaj stačí zastavit konvoj autom, vodič tanku vytrubí, vytupí a... OK, zkusím to. Co to kurva bylo? To děláš schválně? Jo, čet, rychle jsem tam pro content dal cheat na vybuchnutí auta. Já to všechno dělám pro content, to bylo bez scénáři. Rest, já jsem zaplatil 1000 euro Restovi na dnešní stream, aby mi napsal scénář. To všechno bylo bez scénáři, tohle. Kamu, co dělá tady ten, můžeš mi vysvětlit, co ten kokot dělá? Kurva. Convoy, halt! Get that civilian vehicle out of our way! Sir, moving vehicle, sir! Convoy, halt! Okay, platoon, move it out! Civilian, move away from the tank! I said, move away, immediately! Okay, platoon, move it out! Drop him, soldier! Convoy, halt! Get that civilian out of our way, soldier! Sir, yes, sir! Convoy, halt! Okay, platoon, move it out! Get that civilian out of our way, soldier! Sir, yes, sir! Get that civilian out of our way, soldier! Sir, yes, sir! Convoy, halt! Okay, platoon, move it out! OK, takhle to půjde. Takhle to půjde, akorát tam potřebuju trošku prostor. Yes, was pleased. I would like to meet you again. Is that a good thing? Krán potřebuju prostor, abych mohl nastoupit do toho tanku a půjde to. To je dobrá taktika. Já musím počkat, až budu na té křižovatce a tam nastoupím pak v pohodě. Tam nebudeme zaseknutí. Opačné dvere by se mali dát otvoriť. Tak. Nemám granát. Kamon, co to je za skript? Co to je za skript, že tady se vždycky jakékoliv auto otočí? Jebe? Počkáš na remaster?
Kdybych za to zaplatil opravdovej cash, tak bych se zabil. Convoy, halt! Okay, platoon, moving out! Convoy, halt! Civilian, move away from the tank! Tady ty dveře nejdou otevřít, jsou jenom jedny. Jsou jenom tyhle. Trénovaní profesionální vojáci, by the way. To nejlepší, co Vice City může nabídnout. Jsme bracháči, Brabec! My Zabiják. Jsme to dokázali! Vyšlo to! Vrabec, díky moc za to dvoukilčo, co ty tu vrabčá, díky moc. Takže, kdy to bude? Kdy už odejde ten řidič? Už to půjde? Poseru asi. Ani nikdo nevystupuje, aby odvezl to auto. Tyhle, tahle ženská je ožralá a ona si bude myslet, že se jí to zdálo, ale tohle je doslova real. Tak, a já to jdu vymyslet, jak to uděláme. Protože nejde pro to auto. Už zase mám nohy odhoven. Díky Markrime, díky za toho divci cubečka, díky šéfe. Ty kokot. No jo, už jsem pryč, vole, nemusíte mě zabíjet, kurva. To, takhle vypadá ten dnešní den veteránů. Ok, čety, už to dáme. Už vím, jak na tom. Napadlo mě něco skvělého, geniálního. Dobrý den, veteránů. Pak jde tam okno. Doslova jsem ho před 5 minutama zabil skrz to okno, tak já asi vím, ne? Dívali jste se vůbec, nebo ne? Teď to dáme. Doba, skurva, byl jsi tady před 5 minutama, nebo jsi přišel až teď? Já mám armor teď. Zase tady se bude někdo otáčet teď, udělat otočku. No jasné, udělal jí. Já mám nápad. To nikoho ještě nenapadlo. Dívejte. Teď mi vychází, že ten tank bude volně přístupný. Takže teď stačí zabít řidiče a nastoupíme. Ty vole, on s kým jede? Jebe ti? Skoro jsme to měli.
Skoro jsme to měli, příště to půjde. Příště to půjde. Yes, was pleased. I would like to meet you again. Is that a good thing? Kurva, bylo to hrozně blízko. Příště to půjde už. Přísám. Protože nezaběž nejdřív jako minule a pak toho řidiče. Není tak jednoduché. Fakt jsem neměl pravdu. Dobas, my se tady nehádáme s tebou, jestli máš pravdu nebo ne. Mně jde o to, že jsem toho řidiče zabil a vím o tom asi 5 minut předtím, než si to napsal. Takže já nevím, jestli jsi tady nebyl a neviděl to, jak jsem toho řidiče reálně zabil skrz to okno, o čem ty si psal 5 minut předtím, než jsi to napsal. A nevím, mně jde o to, že jsem to udělal těsně předtím, než si to napsal. Ještě pár lidí, máš nejvíc lidí na CZ scéně. Jo, suck it, hoši, suck it. Kdo je tady král GTAčka? Dobré, čet, teď už to vyjde. Musíš ten konvoj sledovat? Ne. To je beta taktika. Musíš na to jít po Alfsku. Co? Už jsem ho nezabil tím. Proč jsem ho nezabil tím SMGčkem? Jsi slíbil, že to vyjde, ale tak já furt dostávám nějaký kudly dozad. Proč jsem ho nezabil tím SMGčkem? Já to nechápu. Přísám, že teď už to půjde, čet. Žaludovič! Petr Žaludovič! Děkuju, pane. Děkuju, že jste se zastavili na nějaký šťavnatý Vice City Remaster na 40 FPS na PS5. Děkuju, šéfe, děkuju moc. Check Cloud Rage Quit, už je dneska třetí z té GTA trilogie. No jo, hoši, já jsem vám říkal, že nedůvěřujte. Já jsem všem říkal, nedůvěřujte, kurva, Rockstaru na PC. Vždycky všechno na PC podělali. Běžte do PlayStation verze. Já vám to říkal. Užívej, GTA 3 je famózní. Jo, GTA 3 asi z té trilogie bude nejlépe zremasterovaná, nebo asi to bude stát nejvíce za to, no, bych řekl. Ty jsi hrál na PC, Peťo? Taky bych řekl, že u trojky to asi nejvíce poznáte. Ale některé mise ke konci trojky jsou hrozně těžké. To bych na ovladači nedal. To bych musel hrát na PC, jinak ta trojka ke konci je hrozně těžká. Já vím, že Vice City zvládnu i na PS5, protože tady je dobrý auto-aim. No, tady zase tak dobrý auto-aim není, jak v původním, ale dá se to. Ty vole, to tady nebylo předtím otevřené, ne, ty donaty? Tady se nedalo vejít dovnitř. No, však teď to zkusím s tím tankem. Chill! It's me, Medíšek, chill! Dívejte, jo, chat. Teď půjde pro donaty a lupnem to. Do piči, on teď nejde pro ty donaty, ale... Easy. Jsem to říkal, že teď to půjde. Prdele. Tak
Jsem vám to říkal, chat, že to jde. Kurva, Venomové. Už tady hážou ježoury. A přitom stačí na PC, kdy si stačilo napsat jenom cheat Panzer a už se vám spavl tenhle ten tank. Dívejte, chat, jo? Nějaký tisícovku dostanete. Tisícovku dostanete. Největší videoherní scam. Poměr cena výkon. Je tohle to ten největší scam. Doslova $2000 za to, že ukradnete tank z konvoje. Největší scam. Cortez, kurva, mi dluží ještě tak $200,000 za tohleto. Co to je ten plamen na mapě? To je nové. To je ten, to je ten. Humberto. Jedeme za Humbertem, protože máme velké cojones. You dress like a woman. You speak like a woman. Are you a real man? Can you drive like a woman? Ha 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 ha, you are a funny guy. I like you. You have big cojones. Nejlepší postava. Danny Trejo. Doslova s Dannym Trejem mají všichni fotku, protože on je non-stop v té jeho restauraci v LA. I Mikuláš Tuček s ním má fotku. On místo mě jel Mikuláš na akci a já jsem mohl mít fotku s Dannym Trejem. Kurva. Si, man. Hey, easy, papi. Business for me. You. You the boy? Oh yeah. You the boy. I think so, you know. No, I don't think I do. Oh yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me? No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us. Hey, he call you dumb, son. And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh? What do you got against women? You prefer men, big boy? I like women. I like all women. I love my mother, Chico. All right, I'll take your word for it. Relax. Can you drive, amigo? Yes. Co to kurva? Like a woman. Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got big cojones. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones. Jak to, že nehrají za to Miho? Nejlepší je? Víte, co je největší paradox? On mi říká, you dress like a woman a doslova mám na sobě oblečení jeho klanu. Ten největší paradox na tom. You got big cojones. Wow. Dramatické. Ale to není tak jednoduché, jak se zdá. Na PC tohle vždycky bylo těžké kvůli tomu ovládání, tady to bude lépe asi. Mang Mang? Co říkal kurva? Myslel, že to jsou hajťani. Wow! Do prdele, to není dobrý. Ok, je to v pohodě. Wow! Stojí tam jak borec, no. Já miluju slow motiony, bečest. Michael Bay je můj nejoblíbenější scénarista. A režisér. Už ho konečně naučili plavat? Nope. Je to ještě horší než předtím, je tady ta umírací animace ze San Andreas. Tady musí být otočka. Self-control. You
Wow, to je to, než ban za tu muziku, jak to vůbec funguje z DMCA. Dostanu permaban zítra, ale já si myslím, že se to vyplatí. Sice dostanu zítra permaban a budu muset jít na pracák v Ostravě, ale stojí to za to, bych řekl. Není to tak, není pravda, chat? Stojí to za tu permu? Já bych řekl, že jo. Žijeme dneškem, ne asi, žijeme v přítomnosti, ne v budoucnosti. Yeah, I know, I got cojones. Michal mi dal byliny na větší koule a teď je mám obrovitánské, jako bake. Žijeme len raz, ne asi. Oni tady fakt přidali nějakou časovou toleranci navíc. Takhle jednoduché to předtím nebylo. Melicharové NFT stojí 218 tisíc, no ale dneska je poslední stream chat, takže jestli mi chcete pomoci finančně, jak nemusím na pracák zítra hned, tak si můžete koupit moje NFTčko za 20 Etheria. Ještě jednou vám pro jistotu dám odkaz, kdyby měl někdo zájem. Jestli si koupíte to NFTčko za 20 Ethereum, tak vás pozvu na večeři a půjdeme chlastat potom a platím já, ok? Už je tady, Big Mama. Big Mama už je tady. Dva miliony, to jsou miliony. 20 NFT krát 5000 dolarů, to je 100 000 dolarů. Ano, 2 miliony 180 000 stojí moje NFTčko, no. Ale půjdeme na večeři, takže já bych řekl, že se to vyplatí. Ne, to je Ken Paul mise. Tohle je skurvená mise, že tady zachraňujeme Lance Vance Dance. To je těžké, kurva, bez autoaimu. Na PSku to bude těžká mise. To budou všechny tak na PSku těžké s kontrolerem. Ta večeře bude taky za dva míče. Ne, půjdeme do nějakého bufetu. Bloody hell, you nutter! You bloody nutter! Tady musíte být rychlí, ty vole, to nedojedem tak rychle ve skurveným kedíčku. Čer, dívejte se, třeba se kouká nějaký miliardář a 2 miliony jsou pro něj nic, okej? Okay? Já vždycky myslím ve velkém. Já vždycky si říkám, co kdyby náhodou. Co kdyby tady byl miliardář nějaký křetinský, jo, nebo Kellnerova manželka, nebo Melinda Gatesová. A pro ně to je nic, ty 2 mega. A pro mě to je hodně. Takže třeba se najde někdo takový a to NFTčko za 20 Ethereum koupí. Nikdy nevíte, život je plný náhod. Proto jsem to radši tu cenu přestřelil. Chtěl jsem tam dát 18 Ethereum, ale řekl jsem si, co kdyby, tak jsem dal 20. Nebo Babiš po mně bude chtít, abych propagoval očkovací kampaň a koupí si to za to. Baťovská cena 19,99, asi jsem to měl tak dát, no. Kámo, ten auto jim vůbec nefunguje. Ty vole, to je lováků. V tomhle tom jeli Artix s Vojtou. Zdá se mi to, nebo nepřebíjí ten Tommy nikdy. Přebíjí.
Dobre, ale nezabí lence. Co a poutkováme se. No ale teď je nejhorší ten odvoz. Ten odvoz teď je horší, jak samotný tohleto střílení. Ten zvuk těch peněz je nejlepší. Takhle je budu sbírat, až prodám to Ethereum. Tady je lifehack, protože tu je auto. Ale... Teď to začne být horší. Kurva, tak co je Lenci? Musí se spustit ten pokec. To je úplně stejný problém jako v původním Vice City. On se nikdy sekne a nekecá s váma. Ne, tohle se... Já jsem někoho zapomněl zabít? Ano, to je úplně přesně jak v originále, tato chyba. Úplně stejné. On umírá, pomož mu. Tam kokotská chyba, tohle bylo i v původním. Tohle bylo... Já to prcám. Já jim dám original experience, ty kokot. Já se jdu vychcat. You bloody nata! Zabil jsi moc rychle? Asi jo, no. Dobrá hra, úplně stejný chyby. Úplně stejný chyby, jak před 20 lety. You wankers! Někdo koupil merch? Fakt? Kdo koupil merch, chat? Zabiják, děkuju. Přiznejte se, kdo koupil ten merch. Kdo je takovej frajer? Kdo je bloody nata? No tak jsem čurák. Arty, z půl roku mezi námi. Pepo, dneska dvouhodinový streameček, že už jsi tady. Nechceš si radši sehnat novou grafiku, Pepo? Doslova si vytočil milion z točky a nekoupíš si grafiku. Jo, já zapomněl, grafiky vlastně se nedá, grafiky se nedají sehnat teď. Bude nový merch, jako já bych chtěl, už jsem to Real Geeku navrhl před 2 měsíci s nápadem.
ale nějak na mě serou. Víte, jak oni mají moc práce? Oni mají moc práce s Vojtěchovou 30. kolekcí tenhle ten rok a nemají čas mi udělat jednu. To je pochopitelné. Prostě se musí více věnovat tomu, co zarábá love, chápete? Pořád je to biznis. Takže až udělají ještě 12 kolekcí do konce roku Vojtovi, tak možná něco bude i pro mě. Tak, to byl efektivní kill. Popelář, more. Ten auto mi stojí za hovno. Pak byl lepší v původním. Uvej, jestli ten Lance zase se mnou nebude kecat, tak ho zajebu. Konečně! Thanks to you. You screwed up real good, Lance. He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawns? We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun? Sure, I guess. Nice to see you too. Let's get out of here. Po téhle misi už jdeme na Diaze a vila bude naše, což je super. Tam máme přístup k M4, máme tam přístup k vestě, máme tam přístup k helikoptéře. Samé parádky. Pojď ven si. Teď to začíná být těžké, ale oni na vás najedou kurva ve třech autech a to je bolest. Teď vyjedou. Kurva, jak to auto furt drží. To je ruská kvalita, ne? Okej. Okay. Čo se nedá, tahle ta mise fakt kurva. Já si vezmu no to popelářské auto, to je pravda, to mi nic nezrobí potom. Pytle už. Potomhle už bude každá mise na první pokus, tyhle dvě byly nejhorší. Použij vrtulník. Dovoj, to je vrtulník, pičo! Však bys tuba zabíjí? Tuba, bys tak chytří, čet, proč to nehrajete vy radši, to Vice City, a nestreamujete? Vy byste každou misi dali na první pokus, nikdy byste nerageovali, byli byste super vtipní normálně, jako Conan O'Brien u toho ještě, já nechápu, proč nestreamujete a nehrajete to vy? Jste úplně dokonalý. Tak já, byste byli super hvězdy za 2 dny? Tak já nechápu, proč to neuděláte. Nechápu. Já momentálně vydělávám na tvoje NFT. Jo, Artixi, nechceš koupit moje NFTčko? Do 5 let stoupne dvojnásobně na ceně. Tady pro jistotku máš odkaz na něj. Zavolej mi. Proč mi furt nevoláš? Ty jsi ale špína, tak zavolej mi. Já prodal teď NFT za 2k dolarů. S tímhle tohle toho prodáš za 2x víc, Pepo. To je jasnej 100x výdělek do 2 let. Ale není to... This is not a financial advice, ok, chat? Not a financial advice. Careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real